Roztej, o tom se teďka hodně mluví. O prezidentských milostech jsem myslel úplně přesně totéž, co jsem si o nich myslel dávno předtím, než jsem tušil, že s nimi budu mít něco společného. A proto docela trpím, když se o nich mluví a píše způsobem, který podle mě je výrazem hlubokého nepochopení toho fenoménu. A to bez ohledu na to, jestli kritizují prezidenta Klause nebo ne, to s tím vůbec nesouvisí. Lidé si bohužel velmi často myslí a v různé míře. Někdo k tomu jenom tenduje a koketuje s tou myšlenkou a někdo si to myslí naivně naplno. Myslí si, že milost je součástí výroku o vině. Že to je součást spravedlnosti. Není to součást spravedlnosti. Milost je náhoda. Milost je rozmar. Milost je Boží prst. Milost je projev milosrdenství. Milost je něco úplně z jiného světa, než je soukolí justice. Jsou lidé, kteří se rozhořčují nad tím, že je možné milost dát tomuhle tomu zločinci za tenhle ošklivý čin. A já říkám, že bychom příště dávali milost nevinným. Tohle nejde, že jo? Žít neudělali. Takhle triviální věc musíte někomu vysvětlit. Protože on řekne, jak to, teď udělali tohle? Milostí není řečeno, že ten čin je omluvitelný. Že je vina malá. To není pravda. Odmítnutím milosti není řečeno, že zločin byl velký. To je soud. Umím si představit, že by milost neexistovala. Umím si představit, že by byla zcela škrtnutá z naší ústavy a z právního řádu. Neumím si představit, že by byla deformována na součást nějakých rozhodovacích mechanismů, na součást justice, na součást rozhodování o vině, kdyby byla podrobována nějakému přezkumu. Já si naopak umím představit, že milost by byla přidělována hozením kostky. Ano. Ano, umím. Protože si myslím, že do našeho světa má proniknout občas něco úplně jiného než náš úsudek. Protože náš úsudek je za prvé není slepý, jako bývá spravedlnost. Ale i kdyby, tak je to posouzení, je to soud, je to úsudek. Pan prezident čas od času, mnohem častěji, než by se mi líbilo, a v mnohem větším počtu, než by se mi líbilo i jemu, jmenuje soudce. Do trůního sálu napochoduje 25, holek v minisukních a dva studenti. Dobrý den, jsme soudci. Teď se vám postaví a zažijí tam ten nadmíru důstojný akt, kdy se stávají ramenem lidské spravedlnosti. A já se jich téměř vždy v takové té neformální chvilce, která potom nastane, když vyženou novináře, tak se jich zeptám, tak co, jak se těšíte? A oni, no, jo, těšíme. Já říkám, v tento okamžik by vám prezident ten dekret měl vzít. Vy se nemáte co těšit. Vy se máte bát. Vy nesmíte spát, protože co obrovského na sebe berete? Vy budete rozhodovat o cizích osudech. Vy je nebudete žít. To oni je budou žít podle toho, jak vy rozhodnete. Vám se neklepou ruce, že rozhodujete o cizích osudech.
a o jiných lidech. Vy se do toho takhle snadno hrnete, vám se do toho chce, mně se do toho nechce. Já bych nesoudil nikdy v životě. Soudit lidi znamená přisuzovat jim nějakou hodnotu. Já jsem říkal už hned v první otázce tady. Pro mě není možné přisuzovat lidem hodnotu. Lidé jsou posuzovatelem hodnot. A pro mě to je velký osobní problém. A myslím si, že k souzení lidí je třeba mít zásadní dispozice a zásadní respekt. A dobře, víme, že to tak není. Víme, že tady je nějaká mašinerie, nějaké soukolí. Tak ať je v něm nějaký prvek opravdu čehokoliv jiného. Já říkám opravdu čehokoliv. Byť třeba i náhody, a nebo si řekne, no jo, tak ona měla tady a dětičky a nemoci a tohle to a ono to tak zní a tohle. Prezident má pro praxi milostí naprosto sadistický způsob posuzování. O milostech se rozhoduje tak, že skupina jeho nejbližších spolupracovníků, což jsou zpravidla ředitelé odborů, se tak jednou za 2 až 3 měsíce odebere do Lán a tam celý den nedělá nic jiného, než čte ty rozsudky a ty žádosti. A k tomu dává nějaké svoje eventuální podpůrné. A tam sedí prezident zrovna vedle mě, takový jako jeden z nás, čte si jednu za druhou a pak se k němu dostávají a tak dále. Já musím říct, že já už jsem dneska otrlej, ale ty první léta, já jsem říkal, tak co mám dělat? To se mám teď vožere pro němoty, nebo co mám vůbec dělat? Nad těma strašlivýma příběhama, bezmoci a neštěstí lidí, kteří jsou prostě v pasti a už se s ním v životě nedostanou. A nechtěl bych soudit a nechtěl bych je rozsuzovat. A to při všem, že tam vybásnili a vylhali a já nevím, a tak dál. To už člověk jako čte mezi řádkama, někde se nechá oblafnout, někde neoblafnout. Jsme normální lidi. Čili tohle je můj názor na milosti v tomhle kontextu a zároveň můj názor je na moje hluboké přesvědčení, že je chybou milost zdůvodňovat. Jak dělá prezident Klaus. Prezident Havel nic takového nedělal. Ten je ani neoznamoval. Dával jich mnohonásobně víc. To za prvé. Za druhý neoznamoval je. Jednou za čas vyšlo nějaká na věstníku jenom iniciály. Ani ne za co, ani ne důvody, nic. Za třetí, za prezidenta Havla fungovala podle mého hlubokého přesvědčení protiústavní praxe. Protože velkou většinu těch žádostí proselektovalo ministerstvo spravedlnosti a prezident se vůbec nedostal. No jo, ale právo rozhodovat o milosti z ústavy má prezident. Všichni ty tisíce lidí, kteří žádali Havla, mají právo na ústavní stížnost, jsem o tom naprosto přesvědčen, protože jejich žádost vůbec prezident neviděl. A za Havla tam existovalo oddělení milostí. Oni šetřili. Oni prošetřovali tu věc. Jak ji mohli prošetřit líp, než vyšetřovatelé, policie, státní zástupce, soudci se znalostí všechno, tak tam prostě soudružky prošetřovali. A dávali nějaké doporučení a prezident podepisoval podle mě hluboký nepochopení a popření toho všeho. A s vědomím té praxe jsem o tom tehdy něco psal v době, kdy prezident Klaus poprvé kandidoval na prezidenta a kdy taky demonstroval, že k tomu bude přistupovat jinak, přistupuje. Přistupuje způsobem, který má jednu záruku. Není možné to ovlivnit. Není možné si to koupit nebo ovlivnit nějakým způsobem. To fakt není možné, protože nikdo neví, komu se co kde dostane do ruky. A v tomhle tomu určitě. Ale v čem podle mě dělá chybu a v čem si myslím, by příští prezident takovou chybu dělat neměl, tak by neměl milosti zdůvodňovat. Jak zdůvodňovat? Prostě mě to napadlo, víte? Mě to tak napadlo. Já jsem si jak říkal, ne, ten půjde ven. Ten půjde z vězení ven. A někdo řekne, počkejte, to je nespravedlivý. Ano, odjď jo.